Zázraky v Koránu. Zázračná čísla. Kromě dosud zmíněných zázraků se v Koránu nacházejí také zázraky zasahující do oblasti matematiky. Příkladem může být opakování jistých slov, která jsou překvapivě uvedena v totožném počtu. Uveďme si jejich seznam a počet jejich opakování. Slovo den se opakuje 365krát v jednotném čísle, zatímco v plurálu a duálu celkem 30krát. Slovo měsíc se opakuje 12krát. Slovo odplata se opakuje 117krát. Zatímco slovo odpuštění, které je jedním ze základních morálních principů Koránu, je zmíněno v dvojnásobném počtu. Výrazy svět a onen svět se opakují opět shodně 115krát. Výrok o 7 nebesích je zmíněn 7krát. A stejně tak i stvoření nebes. Slovo víra je v celém Koránu opakováno 25krát, kromě genitivu. Stejně jako bezvědectví nebo popírání pravdy. Slova ráj a peklo se každé opakují 77krát. Slovo satan se v Koránu používá 88krát, stejně jako slovo andělé. Slovo almužna je uvedeno 32krát, stejně jako slovo požehnání, také 32krát. Slova muž a žena se rovněž opakují shodně, celkem 23krát. Slunce a světlo se oboje opakují v Koránu 33krát, přičemž do tohoto jsou započítány pouze jednoduché tvary slova světlo. Výraz zbožný je použit 6krát, zatímco bezbožný o polovinu méně, tedy 3krát. Lidská bytost je zmíněna 65krát, přičemž součet zmínek všech stádií vzniku člověka činí totožné číslo, to je hlína 17krát, kapka semene 12krát, embryo 6krát, žmolek tkáně 3krát, kosti 15krát a maso 12krát. Slovo země se v Koránu objevuje 13krát a slovo moře 32krát, což jsou dvě čísla v přesně tomtéž poměru, v jakém je plocha souše k ploše oceánů a moří na dnešní zeměkouli. Závěr. Všechny údaje nás upozorňují na jednu zřejmou skutečnost, a totiž, že Korán je kniha obsahující informace, které byly prokázány jako pravdivé, ačkoliv šlo o fakta, o kterých v té době nikdo neměl ani tušení.
To je jasným důkazem toho, že Korán není slovo člověka, nýbrž zjevením od Alláha.